Díky táto, že si mě přivedl fotbalu a ukázal ten správný směr. Díky táto, že si mi věnoval svůj čas a naučil mě všechno, co teďka vím o životě a i o fotbale. Díky táto, že si mě přivedl fotbalu, ale děkuji svojí mamince, která toho se mnou oběhala víc a děčí mi za to, kde teď jsem. Díky táto za to, že si mě podporoval od žáku až doteď, vozil si mě na každý trénink a byl si se mnou na každém zápase. Díky táto. Díky táto. Díky táto. Díky táto. Díky táto, že si mě dovedl až sem. Díky táto.